Okay, thank you all for coming. We've all questions have just been answered by the chanting of Hare Krishna. Takže děkujeme všem, že jste přišli a na všechny otázky se odpoví tím, že budeme zpívat Hare Krishna. No matter what question you ask, we say chant Hare Krishna, right? Ať se zeptáte na cokoliv, odpovíme vám, zpívejte Hare Krishna. Yes, those on that platform, it is the answer for every question, but sometimes we need a little help to understand that. Takže to je taková univerzální odpověď na všechny otázky. We're supposed to begin. What's the Takže process? máme, yes, so we have some English questions? 30 questions here 30. gathered, and so I start with the first one. If you have a dream in which the spiritual master gives you an instruction, how to understand this? You want to take that one? If you like. To znamená česky, pokud má člověk sen, ve kterém mu duchovní učitel dává pokyny, jak tomu má rozumět. Ideally one should confirm the dream with the spiritual master. Tak já doporučuji potvrdit si ten sen s duchovním učitelem. Dreams can be deceiving. Že ty sny můžou být občas klamné. But the proof that the dream came in a spiritual way is that one is actually more invigorated and inspired to serve Krishna. A důkazem toho, že ten sen byl skutečně nějakým duchovním vzkazem, je to, že potom člověka učiní více nadšeným a inspirovaným do oddané služby. If one thinks, oh, this was such a nice dream and goes to sleep again, it's not, the real proof. Pokud si řekneme, no tak to byl krásný sen a spíme dál, tak to není úplně důkazem. So there has to be some practical result. Takže mělo by to mít nějaký praktický výsledek. But there are such dreams. Ale takové sny se zdávají. Yeah. I just heard one from a devotee, which was very real. Jeden jsem slyšel od oddaného, který byl skutečně reálný. He was so real that the devotee wanted to wake up and couldn't. Tak živý sen, že ten oddaný se chtěl vstát a nemohl. Because the spiritual master not finished instructing him. Protože duchovní učitel ještě neskončil s tím, jak mu dával pokyny. So that is quite real. Tak to je dost živé. Okay. Yes, so we can take another one. Beautiful. Well, yeah, that's wonderful. Thank you, Manidhara Prabhu. Takže úžasná odpověď. Děkujeme Manidharovi Prabhu. Whatever it is, even if it is, sometimes, as you say, they can be illusory or whatever, deceiving. Nonetheless, it can be inspiring also. Takže někdy to může být klam, ale přesto to může být inspirující. How realistic is our daytime? You say we have a daytime dream as well. We're all dreaming to some extent. Huh? Že máme i svoje denní sny, kdy vlastně všichni do nějaké míry sníme. Krishna, all the pure devotees come in there, it can be very inspiring. Pokud do toho vstoupí Krishna oddaní, tak to může být velice inspirující. We don't necessarily have it to take it as an absolute instruction, as Manidhara Prabhu said, check it first out with the spiritual master or with some authority. But it can still be very inspiring. Nemusíme to brát jako absolutní pokyn, jak říkal Manidhara Prabhu, dobré si to ověřit u duchovního učitele nebo staršího oddaného, ale může to být inspirativní. You can look at it positively like that. Takže takhle se na to můžeme dívat pozitivně. The spiritual master tells you to break the new world record for book distribution, for instance. Třeba když vám dá duchovní učitel pokyn, udělej nový rekord, překonej světový rekord v rozdávání knih. In your dream. Mahotsa, I heard that Mahotsa Prabhu just broke the record again. Já jsem slyšel, že Mahotsa Prabhu znova ten rekord překonal. Inconceivable, isn't it? To je neuvěřitelné, že? How many books? 3,500 books or something in one day, and $15,000 in one day he collected. 3,500 knih za den a $15,000 na kolektoru. 45 Bhagavatam sets or something crazy. 45 setů Bhagavatamu nebo něco takhle šíleného. I mean, if you get that, even if it's not true, at least it might give us an impetus to distribute more books. A i kdyby to nebyla pravda, aspoň nás to může pobídnout, abychom rozdávali víc knih. Depending on the nature of the instruction, check it out first. I had one daydream. Já jsem měl takový denní sen. Tak. First time in my life, I crossed 100 books a day, like distributed. Když jsem poprvé překonal 100 rozdaných knih za den. And I wanted to do more, but there was nobody on the street.
chtěl jsem ještě dát víc, ale už tam nikdo nebyl na ulici. That moment, Prabhupada appeared in my mind, sitting on a Vyasasana. V tu chvíli se mi v mysli objevil Prabhupada, jak sedí na Vyasasanu Looking at me. a dívá se na mě. But I don't know if he said it, but it was clear what he meant to say. Nevím, jestli to i řekl, ale bylo jasné, co mi chce říct. That's all. To je jako všechno. I was like, there's nobody here. Jsem říkal, říkal, Prabhupada tady už was there. nikdo není. I went back to the car, but I never forgot this face of Prabhupada. That's all. Takže jsem se vracel k autu, ale nikdy That nezapomněl was na the ten perfection Prabhupádův of your day, obličej. Sankirtan. Takže to je dokonalost tvého dne na Sankirtanu. Somewhere, whatever helps us to remember Krishna is good. Takže cokoliv the pure nám devotee. pomáhá vzpomenout si na Krišnu, tak Whether je you vždycky call it dobré. illusory or not illusory, what are we seeing during the day anyway? Tak What are we seeing during the jestli day? je to iluze Our nebo cokoliv, conditioned co vlastně senses. vidíme přes den takhle. Can't take everything as absolute. Next one. Nemůžeme to brát jako absolutní. Takže další otázku. Is there such a thing as being too emotional or too sensitive? Or isn't it that it's the nature of the spirit soul to be emotional sensitive? To be emotional, sensitive. Yeah, I'll say in Czech first. Yeah. Že otázka je, může něco být jako, že jsme příliš citliví a příliš emotivní a není to náhodou přirozenost duše? Yeah. Well, the word sensitive or emotional, sometimes we say sentimental. Tak jako citlivý, emotivní, někdy Senses, říkáme sentimentální. Sentimental. Sometimes it's a little bit. Everything can be used, we could say, in Krishna's service, no doubt. Můžeme říct, že všechno se dá použít ve službě Krišnovi. We have our conditioning, Máme své podmínění. and certainly some people are more emotional and sensitive than others. Jednoznačně je pravda, že jsou někteří lidé emotivnější a citlivější než jiní. Especially being very sensitive, sometimes it's a little difficult to, let's say, bear some of the situations which we face in life. A když jsme hodně citliví, tak je pro nás těžké prostě vydržet, unést nějakou situaci v životě. Like everything else, we have to learn how to ideally utilize it or channel it in a productive way in Krishna's service. A jako se vším ostatním musíme se naučit, jak to ideálně využít a nasměrovat to tak, aby to bylo prospěšné pro službu Realizing Krišnovi. that we're not really emotional or sensitive in the sense the way we're feeling it now. A taky si uvědomit, že nejsme citliví a emotivní ve skutečnosti tak, jak to teď právě cítíme. A result of our karma and our lifetimes in this material world, we've developed a certain type of, subtle nature. Je zatím karma, všechny ty životy v hmotném světě, takže jsme vyvinuli určitou povahu, přirozenost. It's important usually for people who are very sensitive and very emotional to have a channel in which we can confidentially reveal our hearts. A pro hodně emotivní, citlivé lidi odané je důležité mít někoho, komu můžeme v důvěrnosti vyjevit svoje srdce. Our direction in life, of course, is the order or the direction of the spiritual master and Shastra and Sadhu. A tím, co by nás mělo vést v životě, jsou pokyny duchovní učitele, guru, sádu, šástra. So inquire, like everything else, how we can utilize that in a favorable way in Krishna's service. Takže stejně jako se vším ostatním je potřeba přijít na to, jak to použít příznivým způsobem ve prospěch služby Krishnovi. Sometimes encourage devotees in the beginning, particularly who are very emotional and so on, encouraging them with their emotions. Já někdy povzbuzuju emotivní oddané v jejich emocích ze začátku. Sometimes you say, the devotee will say, whenever I see the deities, tears are coming from my eyes, I start crying and so on. Někdo řekne, já vždycky, když vidím božstva, tak se mi nahrnou slzy do očí a rozpláču Sometimes se. Prabhupada say this is very good. Tak řeknu, no to je výborné. These are not ordinary tears, these are tears of ecstasy. Že tohle to jsou slzy extáze. Of course, they may not really be on that platform of Bhava Bhakti, but nonetheless, Prabhupada would sometimes encourage children, we're like children. And sometimes he would not, he would cut. Nejsme na úrovni Bhava Bhakti, ale Prabhupada někdy taky takhle povzbuzoval malé děti. Srila Prabhupada, when I look at the deities, I see the deities dancing on the altar.
Šlo Prabhupádu, když vidím božstvo, já vidím, jak tancujou na oltáři. Don't worry, keep chanting, it will go away. Tak se Prabhupáda, jo, neboj, ještě zpívej dál a ono to zmizí. Whatever is favorable, that's fine. And if it's unfavorable, we just keep trying to follow the process, chanting carefully the holy name of Krishna, praying that whatever it is, my Lord, may it be favorable for your service, pleasing to you. Takže ať je to příznivé, nepříznivé, pokračujeme dál se svou sádanou praktikováním, zpívejme pozorně svatá jména, modlíme se, Pane, ať je to, pomoz mi, aby to bylo příznivé pro danou službu. Generally these conditioned emotions and so on are something which we have to deal with. There's something which, like everything else that we've got in our baggage, we have to deal with it. It's not something which is, ultimately, of course, the soul is sensitive, is emotional, but it's got to be tempered, with philosophy, Prabhupada said clearly. Takže každý jsme dostali do baťohu nějakou výbavu, se kterou musíme nějak naložit a duše v konečném smyslu je citlivá, emotivní, ale je potřeba to taky vyladit s filozofií, říkal Prabhupada. Sentimentality without philosophy is fanaticism. Sentiment, what is that? Philosophy, religion without philosophy. Be fanatic. And philosophy without any kind of, this is the right way around? Religion without philosophy and philosophy. Religion without philosophy is simply fanaticism. Jakože Prabhupada říkal, náboženství bez filozofie může být jako philosophy without fanatismus. When we say religion, it does infer the kind of sentimental side, the emotional side, that faith and so on. Takže náboženství zahrnuje právě mental citlivost a víru a so they both have to be pak there. Zase filozofie bez náboženství je mentální spekulace. There has to be sensitivity, there has to be emotional expressions, obviously, but it shouldn't be all one way. There should be some balance there. Že je potřeba být citlivý a nějaké emotivní projevy, ale potřeba najít balans, ne, aby to bylo na jednu stranu nebo na druhou. Okay. You said so much, Maharaj. Too much, yeah. It's not your cup of tea. No, I'm an emotional, sentimental person, so this is a hard one for me. I have to deal with this all the time. I deal with it by dancing like anything in kirtan. Takže já s tím nakládám tak, long as you can dance, okay? And serve the devotees with all your heart. A taky sloužit to daným z celého srdce. Practical. To je praktické. Just one thing I could say. There's two extremes, that we base our life on emotions and sentiments, and we try to deny these emotions and sentiments. But we should not be subdued by both extremes. Já bych tomu řekl jednu věc, že buď se snažíme zakládat svůj život na emocích, sentimentech, anebo se je snažíme potlačovat, ale neměli bychom být ani v jednom z těchto extrémů. Ultimately, if we want to be on a safe ground, then we should base our life, our emotions and sentiments, regulate them by instructions of Srila Prabhupada. His mission. Když chceme pevnou půdu pod nohama, tak bychom tyhle emoce, sentimenty měli regulovat podle pokynů Šrily Prabhupády a v rámci jeho mise. So all sentiments and emotions regulated in this way, they are very good. A pokud jsou všechny emoce, sentimenty takhle regulované, tak je to v pořádku. And the others, they can be deceiving. A ty jiné můžou nás klamat. Yeah. Srila Prabhupada exhibited very clearly a severe, extreme emotional level, but never left the basis, the mission of his spiritual master. Srila Prabhupada nám ukázal velice extrémně citlivou úroveň, ale základem je mise duchovního učitele, základem našeho života. So in this way we remain guarded. A to nás ochraňuje. We need to guard our sentiments and emotions. Že musíme strážit ty svoje emoce, sentimenty. It can be very dangerous. Mohou být velice nebezpečné. Maya comes in very emotionally. Maya do toho vstoupí, jsme velice emotivní. And she may even have a tilak. Může mít i tilak. She is a pure devotee, she comes even in a temple. A je to čistá oddaná, která přijde do našeho chrámu. Prabhupada said. Říkal Prabhupada.
When I joined this movement, 1972, in Germany, Když jsem přišel tady k hnutí v roce 1972 v Německu, to exhibit any emotion was forbidden. tak projevovat jakékoliv emoce bylo zakázané. If I would say, Prabhu, I feel, was cut down immediately. Když bych řekl Prabhu, já cítím, tak by mě okamžitě utnuli. You feel? Cože ty cítíš? Shut up and serve. Zmlkni a sluš. We don't feel here, we just serve. My tady necítíme, my sloužíme. It's one extreme. Tak to je ten jeden extrém. And it was lots of service, Jako služby jsme udělali hodně, but no feeling, ale žádné emoce, no emotion. žádné cítění. Don't worry, we all got married. No ale stejně jsme se všichni oženili, There's a reason for that. což má svůj důvod. So compressed emotions and sentiments just. Když se potlačují emoce, sentimenty, tak to pak bouchne. The water always finds its level. Vždycky si najde kdo? Voda Voda si vždycky najde svou úroveň. So this is emotions. Yeah, they have to be regulated. Jsou to emoce a je potřeba je regulovat. And the material ones, they backfire. A ty hmotné nás backfire, Ty se nám vrátí zpátky. se nám jako vrátí bumerang. zpátky, jako bumerang. A uhodí nás do nosu. Yeah. I'm translating myself. No, it's okay. I said the material emotions, they come back like a boomerang and hit us on the nose. And the spiritual one, they lift us up. A ty duchovní nás povznášejí. That's how we can distinguish. Takhle to můžeme rozeznat. Okay. Sure. Another question is, there is a simple, I read, it is said in Shastra that the conception of good and bad in this material world is just a mental speculation, and to distinguish in this way is always a mistake. Isha Brahma, Jak to máme chápat? Co pak bychom neměli rozlišit? How to understand this? Should we not discriminate? Že je řečeno v šástrách, pojetí dobra a zla v hmotném světě jsou jenom mentální spekulace a tak to rozlišovat je vždy chyba. Ale jak to chápat? Nemám rozlišovat? It's my turn, is it? What is that verse? Dvaite bhadra bhadra gyan esha brahm shabamano dharma Ei bhalo ei manda e bhalo e manda esha esha brahma. brahm. Yeah. Which means in this world of duality, to think of something as bhadra or abhadra, which more or less translates as good or bad, auspicious, inauspicious, proper, improper. It's all on the mental platform. To think this is good and this is bad is all a mistake. Takže to je verš Chaitanya Charitamrity, že v tomto světě je to mentální spekulace rozlišovat, jestli něco je příznivé, něco dobré nebo špatné. A je to svět duality, takže tohle to je prostě mentální úroveň a je to ve skutečnosti dobré i špatné, je to všechno špatné. Je to chyba. This statement is a condensation of much of what is discussed in a section of the 11th canto of Bhagavatam. A o tom, to je vlastně závěr takový toho, co se diskutuje v 11. zpěvu Bhagavatamu. And elsewhere in Vedanta teachings. A jinde v učení Vedanty. The point is that whatever we identify with in this world, it's all nonsense. Our identification with anything in this world is all nonsense. We have nothing to do with it. Takže ta pointa je, že pokud se s čímkoliv v tomhle hmotném světě stotožňujeme, tak to je nesmysl, protože s tím nemáme nic společného. When someone praises me, I think it is good. When someone criticizes me, I think it is bad. Někdo mě chválí, já si myslím, že je to dobře, někdo mě kritizuje, myslím si, že je to špatně. But it's all meaningless because the I identify with is not me at all. Ale to nemá žádný význam, protože to já, se kterým se stotožňuji, ve skutečnosti vůbec nejsem já.
what is good and what is bad. What is bad? Something very bad is going on in Ukraine at the present time. Takže co je špatné? Teď něco velice špatného se děje na Ukrajině. Is it not right to say that it's bad? Není na místě říkat, že je to špatně? But it's from the platform of Advaita or knowledge beyond duality, it's all meaningless. Z hlediska poznání Advaity, poznání nad dualitou, to všechno je beze smyslu. There are neither Russians nor Ukrainians. Neexistují žádní Rusové a Ukrajinci. There are living beings who identify themselves as Russians, who wrongly identify themselves as Russians and Ukrainians. Jsou jenom živé bytosti, které se mylně považují za Rusy nebo Ukrajince. There are people being killed, but they're not being killed because they're not the body. Takže lidi se zabíjejí, ale přitom nezabíjejí, protože nejsou z tohle těla. So from this platform of absolute understanding, everything in this world is completely meaningless. Takže z téhle úrovně absolutního pochopení cokoliv v tomhle světě je beze smyslu. We get different bodies in different stations of life. Dostáváme různá těla v různých stádiích života. But our identification with it is the cause of our repeated birth and death. Ale stotožňovat se s tím je příčinou našeho opakovaného rození a umírání. Because we think something is good, because we think something is bad, we identify with it, we have emotions, we've just been discussing emotions. Protože s něčím se stotožňujeme, tohle je dobré, tohle je špatné, teď máme emoce, o kterých jsme tady mluvili. Which cause us to become attached more and more, either attachment or aversion. Což způsobuje, že jsme víc a víc připoutaní a je tady buď připoutanost nebo zase odpor. Which cause us to be entangled in this material world. A to všechno způsobuje, že se zaplétáme v hmotném světě. As Lord Krishna repeatedly states in Bhagavad Gita. Jak Krishna znova říká v Bhagavad Gita. Practically from the beginning, Krishna states. To říká prakticky už hned od začátku. So many people are going to get killed, and Krishna says, what are you lamenting about? You're a fool. You're talking as if you're a learned person. You're just a fool. Tady se zabije tolik lidí a Krishna říká, o čem to mluvíš? Ty mluvíš, jak kdybys byl učený a přitom jsi prvotřídní hlupák. It's very difficult for us to understand this because we're so accustomed to identifying with the particular situation that we're in just now. Pro nás je těžké tohle chápat, protože jsme zvyklí se stotožňovat se situací, ve které teď právě jsme. Not understanding that we're not really in this situation at all. Aniž bychom chápali, že ve skutečnosti v té situaci vůbec nejsme. There is a platform of good and bad in this world. Tak tady v tom světě existují úrovně dobra a zla. That's called anukulyasya sankalpa pratikulyasya varjanam. We should distinguish whatever is favorable for advancement in devotional service and reject everything that is not. So we should distinguish in that way. Takže měli bychom rozlišovat mezi tím, co je příznivé pro rozvoj dané služby a tím, co není příznivé, tak takovéhle rozlišování je na místě. And as long as we are in this world, we have to act according to the conventions of it. A dokud jsme v tomto světě, taky musíme dodržovat konvence, které tady jsou platné. Which includes consideration of good and bad. K čemuž patří i zvažování dobra a zla. We should feed our children with healthy foods, thinking it is good for them. Měli bychom děti krmit zdravým jídlem s myšlenkama, že to je pro ně dobré. And not with poison. A ne jedem. So this consideration of good and bad will go on the conventional platform. Takže na téhle konvenční úrovni to rozlišování dobra a zla bude pokračovat. But from the purely spiritual platform we should understand that it has no meaning whatsoever. Ale z čistě duchovní úrovně bychom měli chápat, že to nemá vůbec žádný význam. Still we should, this doesn't justify immorality. Což to zároveň neospravedlňuje nemorálnost. Because we have to live in this world in a manner
that will help us to become Krishna conscious. Že musíme žít v tomhle světě způsobem, který nám pomůže, abychom si osvojili vědomí Krišny. This is has been a great theological discussion even within our own sampradaya. A tak o tom je velká teologická diskuze i v naší vlastní sampradaj. Do we completely reject karma, all the activities of varnashram, as might appear to be the case according to reading Sri Chaitanya Charitamrita? Jestli budeme úplně zavrhovat ty aktivity dané, veškerou karmu danou varnášramským uspořádáním například, což by se zdálo, že to z toho vyplývá z Chaitanya Charitamrity. From which this verse is quoted. This Dvaite Bhadra Bhadra Gyan Shabmana Dharma is from Chaitanya Charitamrita, of course. Yeah, I'm saying this. Je to verš v Chaitanya Charitamrita, který jsme tady, o kterém jsme mluvili. If we read Chaitanya Charitamrita, from which this verse that we're discussing is quoted, then it seems that, well, we just completely reject varnashram, which means karma, consideration of good and bad. Because karma is in karma anyway. Na základě toho verše, o kterém jsme mluvili, by to z Chaitanya Charitamrity by to vypadalo jako, že úplně zavrhujeme varnášramu dharmu a uvažování o nějakých těchto vlastnostech a karmě. And when we say karma, then we have to explain it, because the way it's entered Western languages is not a very proper understanding. So karma in the Vedic sense means activities prescribed by Vedic injunction. Yeah. Na západě má slovo karma trochu jiný obsah, ale když o tom mluvíme, tak z védského pohledu znamená karma činnosti ve shodě s pokyny Véd. So it's a great discussion. Do Gauriya Vaishnavas completely reject karma, varnashram? Because karma and varnashram are completely interlinked. Karma, dharma, varnashram. Takže se o tom vede celá diskuze, jestli Gaudiya Vaishnavové vlastně zavrhují karmu, varnášramu, dharmu. So the stance that Srila Prabhupada takes, as he's given to us, is that and actually it's there within Bhagavatam also, that we have to follow varnashram as long as we're not completely free from identification with a particular situation that we're in now, then we have to act according to varnashram, which means there's consideration of punya and papa, of piety and impiety. Takže stanovisko Šrily Prabhupády k tomu je, že dokud nejsme úplně oproštěni od toho stotožňování se s naší situací, tak musíme rozlišovat karmu a bezbožnost, punya, pápa a v podstatě se řídit těmi principy varnášramy. And even those who are self-realized, as Krishna says in Bhagavad Gita, they also act according to the rules of varnashram. A jak říká Krishna v Bhagavad Gitě, dokonce i ti, kdo jsou seberealizovaní, tak jednají podle pravidel varnášram. For the sake of setting an example for others. Aby dávali příklad ostatním. So it's a big topic, which could be the subject of a long discussion. Takže je to velké téma, o kterém bychom mohli mluvit dlouho. It doesn't seem to make sense, does it? There's no such thing as good and bad. Že zní to, jako kdyby to nedávalo smysl. Není to tak, že nic jako dobro a zlo neexistuje. It seems to be counterintuitive, is the word. Yeah, that's the word in English. It doesn't seem to make sense. Je, prostě to vypadá, že to nedává smysl. But it has to be understood. It's a deep philosophical point. Ale je to hluboký filozofický bod a tak je třeba to chápat. Chaitanya Mahaprabhu makes this point in terms of his acting as a sannyasi. He's supposed to be a Mayavadi sannyasi. Chaitanya Mahaprabhu takhle mluví z pohledu toho, že vlastně hrál roli mayavádského sannyásího. So that knowledge which is cultivated by Mayavadi sannyasis is also, it's not
outside of the scope of our Vaishnava philosophy. I to poznání, které rozvíjejí majováčtí sanyásíni, není mimo rámec naší vajšnavské That filozofie. everything in this world is meaningless. Že všechno v tomhle světě je nesmyslné. But the Vaishnava philosophy develops further. Ale vajšnavská filozofie to rozvíjí dál. That this world is meaningful if it's seen in relation with Krishna. Tenhle svět je smysluplný, pokud ho vidíme ve vztahu s Krišnou. It's actually a very, very deep understanding, and it leads us. I never actually thought about this before, how this, until the question was asked, how it's actually it's in just one short statement, it's an exposition of a whole big section of the 11th canto of Bhagavatam. Já jsem o tom vlastně ani nepřemýšlel až do téhle chvíle, kdy jsem slyšel tuhle inteligentní otázku, že to shrnuje celou sekci 11. There's a whole long Bhagavatam. section in the 11th canto where Krishna goes on and on about what's punya and what's papa, and at the end he just says, anyway, it's all meaningless. Krishna rozebírá, co je punya, pápa, zbožné, hříšné, a pak nakonec řekne, a nakonec to stejně vlastně nemá žádný smysl. When you come to the self-realized platform. In the meantime, you have to think in terms of punya and papa, which they know what punya Nemá and papa smysl ve means. chvíli, kdy dojdeme na seberealizovanou úroveň. Do té doby musíme zvažovat, co je punya, co pápa. Good and bad, we can roughly say. Takže co je dobré, špatné, můžeme nějakým způsobem hodnotit. Short question that in 12th canto of Srimad Bhagavatam, chapter 13, verse 17, just as no other holy place can be more important than Kashi, Yeah. there is no other Purana better than Srimad Bhagavatam. So what about Vrindavan and Navadvip? Are they not better than And Ganga is the best Kashi? best river, and Shiva is the best devotee. Yeah. Že je ve 12. zpěvu 13.17 je řečeno, tak jako žádné ze svatých míst nepřekoná Káší, je Šrimad Bhagavatam nejvyšší ze The všech question Purán. Maharaj is říká, that Varanasi is stated as it's cited as an example, as Kashi as the best of all holy places, and he's saying, what about Vrindavan? A takže Káší je řečeno jako nejlepší svaté místo, a otázka, a co Vrindavan, Navadvip also. Navadvip, yeah. Anyway, I answered the last question. Someone else can do this. What's that? You're looking at me, but it's over to you. You're the next one. Well, I can Can you read the English again? I didn't. read the English again. Sanskrit. What's the first line? Nimna ganam yata Ganga. It's not here and I don't know it by heart. Look it up. Look it Máme up. Nimna ganam yata Ganga. 13. kapitola 12. That's the zpěvu, first line. I 17. don't remember sloka. it all. Tirtanam, something like that. Kashi. What is it? Nimna. Look up the word Nimna. Nimnaganam yutha ganga, devanam achityo yutha, vaishnavanam yutha, shamphu puranam idam yutha. The next verse. Kshetranam shaiva sarvesham yutha kashi. Yeah. So it's given as a kshetra. Takže se říká, Kashi is, see the word holy place. For holy place you have dham, tirtha, kshetra. These are all different words which can be used for. tady je použito holy slovo places. kšetra, což pro svaté místo se může používat dháma, tirtha nebo kšetra, to všechno označuje svaté I místo. gave a 40 lecture series of talks on, what was that name? On Rishikesh, on Tirthapada, what was it in Vishnu Sahasrana? Tirthakara, was it? It was one of those names, yeah. And what's the difference between a tirtha and a dham? Já jsem na to dal sérii 40 přednášek, kde se pojednávalo mimo jiné, co je rozdíl mezi tirtou a dhámem. Tirtha literally means what in English is called a ford, but now when we say ford, we think of a car. But a ford means a place where you can easily, the river is quite shallow and you can easily cross it by walking. Aha. Takže je to tirta, znamená ve skutečnosti brod, místo, které se dá jako mělčina v řece, kudy se dá snadno přejít. Yeah, it must be in all languages until they built bridges.
Yeah, used to walk over with the animals, yeah. And then, so such places are for crossing out of the material world. Takže to jsou místa příhodná pro to vyjít z hmotného světa. We're on this side of the Vaitarani river, and we have to go on the other side to the spiritual world. Jsme na této straně řeky Vaitarani a chceme se dostat na druhý břeh, kde je duchovní svět. Vrindavan is a dham, it's the eternal abode of the Lord. It is the spiritual world. A Vrindavan je dham, to je věčné sídlo Pána a to je duchovní svět. So that is the difference. Takže takový je mezi tím rozdíl. There are many tirthas. Varanasi is famous as the most efficacious for, if you die in Kashi Kshetra, Kashi Mandal, then you get liberated. Takže tirthy jsou mnohé a Káši je proslulé tím, že když se říká, kdo tam zemře, tak získá osvobození. So people, even up to the present day, so many people in India go to, at the last stage of their life, they go to die in Varanasi, also known as Kashi, Takže až dodnes chodí mnoho lidí v Indii v posledním stádiu života, když mají zemřít, tak jdou do Káši neboli Varanasi, Benaresu, aby zemřeli tam. So you can get liberation, but you won't get love of God as in Vrindavan. Aby získali osvobození, ale nezískáte tam lásku k Bohu, což získáte ve Vrindavanu. And it's there in Bhagavatam, it's a conventional understanding that is understood by followers of the Vedic culture. Not everyone understands the glory of Vrindavan. A to je v Bhagavatamu uvedeno a ne každý chápe slávu Vrindavanu. To není konvenční pochopení. But all over India, even in South India, people know the glories of Kashi. That's why in South India there's Tenkasi, which means southern Kashi. It's a town, Shiva place in South India. Takže, ale slávu Káši znají po celé Indii, dokonce v jižní Indii je místo zvané Jižní Káši, kde se říká, že pobýval pán Shiva. There may be other reasons also. Může to mít i další důvody. Yeah, there is such a general question. What does it mean to offer all respect to others? What does it mean to be more tolerant than a tree? Does it mean to be more tolerant than a tree to everyone? Does it make sense? Offer all respect to others and be more tolerant than a tree. Does it mean to be tolerant with everyone? It makes sense. Okay. Takže otázka je, co znamená vzdávat veškerou úctu ostatním, co znamená být tolerantnější než strom a znamená to být tolerantnější než strom vůči všem, tolerovat všechno? Well, this is the question, the subject matter we touched on this morning in the presentation this morning on Sikshastakam. Tak toho jsme se trochu dotkli dneska právě během toho programu, kdy jsme mluvili o kšástace. So obviously from a material point of view, this may be a very nice, we could say a very nice idea. Tak z hmotného pohledu by to byl dobrý nápad, velice pěkný. But as everybody knows, how can you possibly be, show respect to everyone in this creation? How can you be tolerant of every situation in this creation? Jak můžeme projevovat úctu každému v tomhle stvoření a tolerovat jakoukoliv situaci v tomhle stvoření? This is the nature of the Sankirtan movement. We're offering everything to the service of the spiritual master. A to je povaha Sankirtanové hnutí, kdy obětujeme všechno službě duchovnímu učiteli. Everything is then, you could say, pleasing to the Supreme Personality of Godhead. Chceme potěšit nejvyšší osobnost božství. This is real humility. To je pravá pokora. When we dedicate whatever Krishna has given us, when we dedicate that in the service of the Lord. Když už cokoliv nám Krishna dal, tak to zasvětíme službě Pánu. You could say Arjuna did not appear very humble or tolerant or respectful on the battle of Kurukshetra. Můžete říct, Arjuna nevypadal moc pokorně a tolerantně a úctivě, když bojoval na Kurukšetře. Is he thus disqualified? A
Znamená to, že je diskvalifikovaný? Not at all, because he's acting under Krishna's direction. Vůbec ne, protože jednal na pokyn Krishny. So this true humility is not some relative, as we've been hearing, good and bad. Different people measure humility at different times by different behavior. Tolerance, everything is measured relatively. But real tolerance, real humility, real respect is when everything is connected or in relationship with Krishna, acting under his direction. Takže různí lidé poměřují pokoru různými způsoby a dá se na to And not dívat acting různými under relativními own. pohledy, ale skutečná tolerance, pokora a úcta druhým je, pokud všechno zapojíme do služby Krishny. As we just heard from Maharaj, how Krishna straight away called Arjuna fool number one for his approach to right and wrong. On the battle of Kurukshetra, it would be more humble to withdraw from the battlefield. I should tolerate this situation. I should show respect to uncles and grandfathers and gurus and teachers and so on. Jako to mluvil Maharaj, že když si Arjuna prostě stěžoval Krishnovi, že nechce bojovat, a tak měl mu Krishna říct, jako ať je tolerantní, ať se radši stáhne, ať neútočí na svého učitele a na své strýce. Prabhupada says Arjuna was humble when he surrendered to fight on behalf of Krishna. A Prabhupada říká, Arjuna byl pokorný, když se odezdal, aby bojoval jménem Krishny. And when the closer we come to letting go of our speculative or conditional perspectives of the world around us and what our ideas of humility may be or may not be. Dokud se nevzdáme svého podmínění relativních představ tady o tom světě, tak můžeme mít různé představy, ale tady je, co znamená skutečná pokora. Sometimes we hear that humility is, of course you can see the definitions given there in the Bhagavad Gita even, but from a practical point of view, humility it means that we're not thinking of our own, let's say, comforts, our own ideas of how it should be, less thinking about our own perspective and more thinking about Krishna's, what will satisfy Krishna. Definice pokory je obsažená i v Bhagavad Gita, že bychom měli na věci pohlížet ze své vlastní perspektivy, ale z perspektivy Krishny. The spiritual master, taking shelter, taking guidance from the spiritual master and acting accordingly. To znamená přijmout tuto čiště u duchovního učitele, přijímat od něj pokyny a jednat podle nich. In other words, acting in devotional service, even if others do not agree, they don't understand what we're doing. To znamená jednat v rámci oddané služby, když jiní tomu nerozumí a nesouhlasí s tím. But a devotee humbly carries on, respecting. Respecting means that how to engage everyone in Krishna's service. How we respect other living entities. Tak oddaný pokorně pokračuje dál a ta úcta znamená, jak všechny zaměstnat ve službě Krishnovi, to je projev úcty ke všem živým bytostem. As we've been hearing, what's the use of everything else? Shrama evi kevalam. K čemu je cokoliv jiného? Jsme tady. Everyone is a part and parcel of Krishna, and proper respect is to somehow or another. We may not be anything special, but we can serve the ones who are special and try to help and connect other living entities with Krishna. Takže každý je nedílnou částí Krishny a my možná nejsme nic mimořádného, ale můžeme sloužit těm, kdo jsou mimořádní, abychom pomáhali napojovat ostatní bytosti s Krishnou. And by feeding the stomach, which is like devotional service, offering everything in the service of the Lord, every part of the body is nourished. Když se nakrmí žaludek, což znamená, když všechno zapojíme do oddané služby Krishnovi, tak tím je vyživené celé tělo. By watering the root of the whole tree flourishes. Když zalejeme kořen stromu, tak vzkvétá celý strom. So this is the actual, only real Rupa Goswami says the topmost welfare activity is the spreading of Krishna consciousness. Jak říká Rupa Goswami, tak to je nejvyšší dobročinnost šířit vědomí Krishny. Every other path has some kind of self-interest other than pleasing Krishna, that is. Some other kind of motive, some other kind of objective, something separate from pure devotional service. V každém jiném úsilí je nějaký sobecký motiv nebo
separátní motiv, snaha o něco jiného, než potěšit Krishnu. That real humility is to play one's part in relation with Krishna Pravá pokora je hrát svou roli ve vztahu s Krishnou. and not be overwhelmed or affected by all kinds of other, we could say, temptations, etc. A nenechat se ovlivnit jakýmkoliv jiným utrpením nebo And not depending upon, respect from others, nezáviset na úctě, kterou by nám měli druzí but prokazovat. continually trying to give Krishna consciousness in whatever way possible. A znova se snažit dávat vědomí Krishny jakýmkoliv způsobem je to možné. So even though we may not feel ourselves humble, tolerant, respectful, but by engaging in this service of those who are, then these qualities will naturally become real, purified. They will yasyasti bhakti bhagavata kinchana gunai savatata samasata saro. They will naturally develop. Když si sami nemusíme cítit pokorní a tolerantní a uctiví, ale budeme sloužit těm, kdo tyhle vlastnosti mají, tak se i v nás přirozeně vyvinou. But even if an ordinary person appears relatively to be humble and tolerant and respectful, etc., what is the use of that? It has no value. Even if it relatively appears there, it has no real value. Někdo může vypadat úctivě, pokorně, tolerantně, ale pokud to není správně zapojené, tak to nemá skutečnou hodnotu. Because it further implicates one in the cycle of birth and death. A člověka to dál zaplétá v koloběhu rození a smrti. There is one question in connection with the morning lecture and the topic of hearing. Why don't you give one to Manidhara Prabhu first? In order, isn't it? Are we going like this? Some other question. No, but this is addressed. Maybe give him the Yes. Czech question. Like in more technical. Srimad Bhagavatam 5.1.21 purport. On Satyaloka, which is many millions and so far away from us, there is no lamentation, no old age, no death, no anxiety, no enemies. And the question is, how is it possible that there is no death if it's a part of the material world? Tady v češtině v Bhagavatamu význam 5.1.21 na Satyaloce, která je od nás mnoho milionů a miliard let vzdálená, neexistuje nářek ani stáří, smrt, úzkost či nepřátelé. Jak to, že tam není smrt, když je to součást hmotného světa? It's your question. I have very limited information on this. Na to mám velice omezené You informace. haven't been there recently. It's not on your usual book distribution rounds. To není v oblasti No, but what I rozdávání heard knížek. is that it is still a part of the material world, but just at the edge. Já, co jsem slyšel, tak je to sice součást hmotného světa, ale je to už na rozhraní. The difference is that there is death, but the residents can choose. Takže rozdíl je, že tam sice je smrt, ale ti obyvatelé se sami můžou rozhodnout, kdy. And there are very few that are living there. Not many. A není jich mnoho, kdo tam žije. That's what I heard. To je, co já jsem slyšel. I never was there. Já jsem tam nikdy nebyl. It's stated there on Satyaloka there's no death, so how can that be as it's part of the material world? Manidhara Prabhu answered something. He's asking. You're nice. Okay. Well, my understanding is that there isn't death in the sense that there is in the rest of the material world, where it's punarapi jananam, punarapi maranam, again and again getting born, going from body to body to body. Moje pochopení je, že když se řekne není tam smrt, tak to znamená, že tam není opakované rození a umírání znova When do the dalšího whole těla. universe is wound up by the breathing in, all the universes are, that would be at the end of the life of Brahma, when the universe is dissolved, then there's death. Když na konci On the Satyaloka or Brahma Loka also. Když na konci života Brahmy zaniká hmotný svět, tak
i na satyoloce nastává smrt. So as long as you're there, there's no death. And then when there's universal destruction, then they either go back to Godhead or mostly they go back to Godhead or they get liberated. Isn't it said that if Lord Brahma is a pure devotee, they all go with Lord Brahma back to Že the dokud tenhle spiritual vesmír realm. existuje, tak tam smrt nenastane. A při zániku vesmíru buď to jdou ke Krišnovi, nebo získávají osvobození. Maharaj říká, že pokud je Brahma čistým oddaným, tak všichni So practically they've conquered death because they're not going to get born again. They're in liberated position. Takže v tom smyslu oni už se znova tady nenarodí a překonali smrt a jsou v téměř osvobozeném postavení. Generally. Obecně. So there is this question in connection with the morning lecture. Topic of hearing and chanting, the topics of Srimad Bhagavatam should be taken to the heart. And the question is, what does that mean to take them to the heart? Že se ráno říkalo na přednášce v souvislosti s nasloucháním, opěvováním, že témata Srimad Bhagavatamu by měla být přijata do srdce. Co to znamená přijmout do srdce? Well, you next. No, you say. I was going to say because I gave the class, but you please say. No, you say. Okay, I have a question. I mean, you said there were 30 questions. Yeah, approximately. We've dealt with about 6 so far, I think. There's about 35 minutes left. Is that the idea that you would just keep it for tomorrow? Okay. Otherwise we have to be a little bit jsme more. zodpověděli 7 otázek, ale můžeme pokračovat zítra. Take it to heart. Přijmout do srdce. Have you translated it into Czech already? Říkal jsem to česky, jo? Yeah, I think so. Did you Yeah. translate it? Okay. So there's a statement this morning which we heard that Srimad Bhagavatam should be taken to the heart, taken in the heart. Takže ráno jsme slyšeli na přednášce, že Srimad Bhagavatam bychom So měli even in přijmout the do srdce. material world sometimes we use this term, isn't it? Tak tohle používáme někdy i v hmotném světě, ne? Take it, take it in the heart, take it to heart. What does it mean? Vem si to k srdci. Co to znamená? In the material sense, what V do we hmotném mean? smyslu. Could be very serious, yeah. Vem to vážně. Keep remembering it. Keep Remembering that instruction is always there. It's not just something that comes and goes. It stays there. Že to je jako trvalý pokyn, ne něco pomíjivého. To act on it for sure. A jednej You podle take something to heart, you know. You really take it and you act on that. You take it seriously, we act on it. Když to do srdce bereme vážně, tak znamená, že Srimad podle toho Bhagavatam is jednáme. not just an interesting literature which is full of stories and fascinating philosophy or whatever it may be. Something we just read. Srimad Bhagavatam není jenom Go to the class once a zábavná day, kniha plná příběhů a if you're lucky. co si můžeme číst. Something which you distribute on the streets. Nebo něco, co rozdáváme na ulicích. And Srimad Bhagavatam is the ripened fruit, is the most mature fruit of all the it's the cream of all literatures, topmost scripture. Srimad Bhagavatam je zralý plod, je smetanou všech písem, nejdokonalejším písmem. Srila Prabhupada gave his life. We can only see from Srila Prabhupada's example how he spent pretty much, I mean, at least the last, from 61 or whenever it was, for the rest of his life, focusing on revealing Srimad Bhagavatam to the world. Srila Prabhupada se zaměřoval celé poslední roky, jestli od 61. na Srimad Bhagavatam a na to, jak ho vyjevit světu. He took his spiritual master's order as his life and soul. He took it to heart as his life and soul. Přijal pokyn svého duchovního mistra jako svůj život a duši a vzal si ho k srdci. So to apply the Srimad Bhagavatam step by step in our lives is practically speaking, you could say the essence of our Krishna consciousness movement in terms of our growth. Aplikovat, uvádět do života
Srimad Bhagavatam den za dnem, krok za krokem je podstatou celého našeho hnutí, můžeme říct. So yes, taking it seriously and acting upon those Takže brát ho vážně directives. a Because jednat podle těch pokynů. Srila Prabhupada has given us purports to each verse, practically speaking. Prabhupada nám dával významy prakticky ke každému verši. Otherwise there is a tendency to pick and choose Jinak bychom měli tu tendenci si tu tam něco verses vybírat. which we could say justify or seem compatible to our illusory condition. Něco prostě s čím se můžeme stotožnit, co vypadá jako co jde dohromady s naší iluzí. Taking it to heart doesn't just mean taking it to our conditional heart and trying to, justify that, but in a way to change the way we perceive things by applying it according to the Acharya's direction. Takže brát do srdce neznamená do podmíněného srdce a uspůsobovat to. Changing our consciousness. Ale měnit naše postoje a naše vědomí podle The pokynů. heart being the consciousness, the chitta, the mind, and keeping it there and constantly hearing the Bhagavatam and repeating, giving, sharing the Bhagavatam, conversing with each other, topics of the Srimad Bhagavatam, and learning how to apply it relevantly in our particular situations. Takže srdce je vědomí a mít to tam znamená pořád vzpomínat, pořád naslouchat Bhagavatamu, uplatňovat ho v našem životě, dělit se o něj s dalšími. And it's not just another thing in our treasure chest, so to speak, of the heart. It is the jewel, it is the king or the most valuable thing we can have in that chest, that treasure chest of our consciousness. A je to ta nejcennější věc, kterou můžeme mít v pokladnici svého srdce a svého vědomí. Everything else is subservient, has to serve that principle of Srimad Bhagavatam. Všechno ostatní by mělo jen sloužit principům Srimad Bhagavatam. Yeah, go on. Shall I read another one? There is a question for everyone. How can we know whether we are over-endeavoring or struggling for Krishna? Jak poznáme, jestli vyvíjíme jako nadměrné úsilí, anebo jestli se snažíme prostě překonávat překážky pro Krishnu? A prostě kdy to přeháníme s tím úsilím a kdy je to úsilí pro Krishnu, který je žádoucí? I think you were next. Again, the first instance we can verify our action is in consultation with the spiritual master. Zase jako první způsob, jak si ověřit naše chování, je poradit se s duchovním učitelem. And then even Srila Prabhupada, he took in a managerial sense risks. A Srila Prabhupada taky v manažerském smyslu riskoval. Like example, he encouraged purchase of a printing machine. Jako třeba podporoval nákup tiskařského zařízení. It's a good idea. We print our own books. Tak to je dobrý nápad, budeme si vlastně sami tisknout knížky. Then it was found out it's so complicated, expensive and inefficient. Then better we print with the karmis. A pak se ukázalo, že to je tak drahé a neefektivní, že bude lepší, když budeme tisknout tu karmich. So Prabhupada pragmatically changed in the management line. Takže Prabhupada pragmaticky zase změnil teda ten pokyn manažerský. Management is full of this kind of challenges. Management je plný takových výzev. The basic guideline is Prabhupada's example and his mission. Then we can never be wrong. Základním vodítkem je Prabhupádův příklad a jeho mise, pak nikdy nebudeme jednat špatně. And that mission is not that intricate as sometimes presented. A ta mise není zas tak komplikovaná, jak se o tom někdy mluví. Harinam, book distribution, rozdávání knížek, prasadam distribution, rozdávání prasádam. And whatever comes out of it, you accommodate
A cokoliv z toho vzejde, tak k tomu nějak vztahujeme a snažíme se to. If you don't have these three things, there's no preaching. Bez těchto 3 věcí není žádné kázání. And everything is based on that. Všechno je založené na tom. If you don't distribute books, no harinam, no prasadam distribution, what do you want to preach? Pokud nerozdáváte knížky, neděláte harinám, nerozdáváte prasádám, jak chcete kázat. Even the most sophisticated preaching programs, Prabhupada used to ask how many books. U těch nejsofistikovanějších kazatelských programů se Prabhupada vždycky ptala, kolik jste rozdali knížek. And then he plainly said, what is the use of you talking so many hours? Why don't you give them a book? A potom říkal, no k čemu je, že jste tolik hodin mluvili a proč jste jim nedali knížku. It's more simple as we think. Takže je to jednodušší, než si myslíme. But to do these things and do them better and better, that's the challenge. Ale výzva je, jak tyhle věci dělat dál a líp a líp. So this is how we recognize if our endeavors are going in the right direction or not. Takže takhle poznáme, jestli je naše úsilí nasměrovaný správným směrem nebo ne. And that implements also our personal individual development. A to taky zahrnuje náš osobní rozvoj, individuální. Yeah. And I don't want to. This is a big thing. This is a big issue. Což je zase velké téma. How much of we should take care of ourselves? How much is the mission? Nakolik bychom se měli starat sami o sebe a nakolik o misi. There is some balance there. Je tady potřeba udržovat nějakou rovnováhu. But it will be revealed when you serve the mission. Ale když budete sloužit misi, tak se vám to samo vyjeví. You come to a point where you think, I'm serving the mission, but something is not right. Jako si řeknete, tak sloužím misi, ale něco tady je v nepořádku. Well, it comes that we have to be properly situated. Takže musíte být ve správném postavení. Maybe we need some improvement in our spiritual practice. Možná potřebujeme nějaké zdokonalení v našich duchovních praktikách. But the aim to become part and serve Prabhupada's mission is the meaning of this movement. Ale ten cíl sloužit a být částí Prabhupádovy mise, to je účel a základ tohoto hnutí. Otherwise Maya comes and she's expert to make the unimportant important and the important unimportant. Jinak do toho vstoupí Mája a ta dobře umí udělat z nedůležitých věcí důležité a z důležitých nedůležité. Over endeavoring. Right? Over endeavoring or struggling? Huh? Yeah. Struggling for Krishna. Well, this is probably me. I'm the expert at that. No. That's what they say anyway. I over endeavor. They say I do. You can ask Maharaj. He's seen me for the last, since the day he joined, which was about, I suppose, 47 years ago when Maharaj joined, I think. Something like that. Well, when it becomes, let's say, we lose our enthusiasm, we become depressed, we become negative in some way or another by our activity. Perhaps we're over-endeavoring, perhaps we're trying to... Takže pokud něco o Maharážovi jsem nerozuměl úplně, že se přidal před 47 lety a že od té doby je ztracený nebo něco takového. A každopádně, když už ztrácíme nadšení, když propadáme nějaké depresi a když začínáme být negativní v různých postojích, tak je to možná známka přehnaného úsilí. If we see that our attraction for hearing and chanting is diminishing, or if we're some sign like that, which is not a good sign for progress in spiritual life. Když nás přestává lákat naslouchání, opěvování, tak to nejsou dobré znaky duchovního rozvoje. We don't imitate, in other words. Not to imitate. Neměli bychom napodobovat. Whether it's Haridas Thakur chanting 190 rounds or Mahotsaha Prabhu distributing 3,500 books in a day. Of course, we could try to follow in the footsteps. Když Haridas Thakur zpíval svých 190 nebo kolik koleček a když tady Maha
we may not quite be on Prabhu that. rozdá 3,5 tisíce We will have knížek, tak nemůžeme to napodobovat, ale můžeme se snažit následovat. We will have our parts to play, finding our part. Usually when you find your part a little bit more, or if we're, of course, a fully surrendered soul, but generally not. We only have to, we have to bear in mind our conditioning, finding our part a little bit. And then it's not so much over-endeavoring, because you become more and more enthusiastic. It inspires us to hear and chant more. Takže bychom měli najít nějaké svoje místo, svoji roli a pak už je to, ať jsme, říká i v osvobozeném stavu, to není tak okamžité, ale každopádně, že pak budeme víc a víc nadšení a bude to jednodušší. A secret here is in the association of devotees, such whether it's becoming, let's say, a little bit discouraged or disheartened or struggling, or whether it's over-endeavoring in the association of devotees, usually if it's detrimental to our spiritual life, it will be pointed out. A většinou ve společnosti oddaných nám někdo prostě na to poukáže, že děláme něco, co je na překážku v duchovním životě. There's a letter from Srila Prabhupada to Tejas Prabhu way back in 75 or 6 or something. Někdy v roce 75 nebo 6 napsal dopis Srila Prabhupada Tejasovi Prabhu. Tejas Prabhu, maybe he's been here, maybe I don't know. But he was in Delhi, he was working very, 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 very hard. Byl v Dili a struggling. Vyvíjel velké úsilí, velice se snažil. And he was becoming a bit disheartened. Trošku už sklesal na mysli. Getting anywhere. So Srila Prabhupada was encouraging him that Krishna doesn't want to see his devotees becoming discouraged or depressed or disheartened. He doesn't want it. Srila Prabhupada ho povzbuzoval, že Krishna nechce vidět své oddané, jak klesají na mysli a ztrácejí inspiraci. Prabhupada was saying, no, that's not the point. We should be becoming more enlivened, more attracted to hear and chant. Že bychom měli být víc a víc inspirováni do naslouchání a opěvování. Krishna, I mean, if we are over-endeavoring, but, maybe naively, maybe a little bit, childlike or something, Krishna will correct us. A pokud z nějaké naivity vyvíjíme nějaké přehnané úsilí, tak Krishna nás napraví. And if we're struggling, then just try to take shelter in the association of devotees, what to do. Když zápasíme s překážkami, tak hledejte útočiště ve společnosti oddaných. Find out the answer so that it's no longer a struggle is not a bad thing, but if it's positive, the struggle is good. Prabhupada struggled. Že ten zápas není samo o sobě špatná věc, můžete zápasit pro Prabhupádu, je to v pořádku. Struggling for the right thing, but at the right time. Zápasit to správnou věc v pravou chvíli. A little bit of guidance, a little bit of protection from those who are a little more experienced around us, so that we do it in a proper balanced way, not in a fanatical way. Takže bychom měli nacházet balans a nechovat se jenom fanaticky. But as I say, I'm not a very good example. I go from one extreme to the other. Sometimes people may say, although not exactly, but something like that. Já sám toho nejsem moc dobrý příklad, že někdy jdu do extrému. But keep the goal in mind always, the goal of, Krishna consciousness. Pořád mějte na mysli cíl, kterým je vědomí Krishny. I was thinking just now when that question about taking to heart, a little addition to that it is with the desire, when we take it to heart, it's not just about, imbibing it, but the willingness to be for change, the willingness for that change to take place within our hearts. Takže jsem ještě v souvislosti s tím, jak si vzít věci k srdci nebo do srdce, jsem říkal, tak to nejde o to jenom si to nějak osvojit, ale být ochotní ke změně. We can do mechanically, we pray or we repeat verses sometimes. Můžeme mechanicky se modlit, opakovat verše. They may even be correct according to time and circumstance. Někdo nás může napravovat v různých situacích. But the attitude, or let's say
focus, our consciousness is not necessarily in line with the prayer or the subject matter of Srimad Bhagavatam. Věc je, že někdy nemáme vědomí zaměřené stejným způsobem, jako jsou ty verše Srimad Bhagavatamu. The genuine meaning, the genuine intention is also important. Takže je důležité znát skutečný význam a záměr těch veršů. That's why it's important to go through Bhagavatam from the lotus feet up, because step by step one becomes more. If we really follow what we're hearing and try to understand it, imbibe it, and try to see how this can, in one sense, one with our hearts, how we can live by this, and then we can move to the next step. To je potřeba jít Srimad Bhagavatam, mám krok za krokem a jenom si osvojovat a vidět, jak to můžeme uplatnit ve svém životě a potom you could say that over-endeavoring is when we're trying to, let's say, act according to the next step, and we haven't even found ourselves or absorbed ourselves on the first step, and we're trying to behave on the second or third step in devotional service. To nadměrné úsilí může znamenat, že chceme jednat, jako kdybychom byli už na nějaké třetí úrovni a přitom jsme se ještě neustálili ani na první úrovni odané služby. We'll be endeavoring with all our heart at that particular step to do that expertly or to do that as nicely as we can, pleasingly as we can. Ale když se budeme snažit z celého srdce dělat co nejlíp tu úroveň, která nám odpovídá, then it will be easier or more natural to move to the next step in devotional service. Pak bude snadnější a přirozené přejít na další úroveň. Not to act beyond one's adhikar, one's eligibility or so, you could say. Prostě nepřeskakovat svůj adhikár neboli svou způsobilost k dané službě. Okay. Over we go. I don't know if I should. I have just a little story for the depressed ones. Mám malý příběh od někoho, kdo byl v depresi. Because over-endeavor always follows with depression. Že po tom nadměrném úsilí často přichází deprese. Sometimes 1976 I end up serving under a very depressed GBC. Někdy v roce 76 jsem sloužil pod 76. In 76. V roce 76 GBC, pod kterým jsem sloužil, byl v dost depresivním stavu. He wrote to Prabhupada, I'm here, nobody likes what I'm doing, nobody appreciates what I'm doing, nobody is encouraging me what I'm doing here. On napsal Prabhupadovi dopis, Prabhupada, já jsem tady, ale nikdo mě tady nemá rád, nikdo neocenuje, co dělám, nikdo nechápe, co dělám, nechce to následovat, tak co tady vůbec dělám? Prabhupada answered in one line. Prabhupada odpověděl jedním řádkem. He said, I am seeing what you are doing. Já to vidím, co děláš. Krishna sees what you are doing. Krishna vidí, co děláš. This is not good enough for you. A to ti nestačí. And he was going again. Takže se vzkopil. Sometimes you have to be just satisfied with that. Někdy si člověk musí být spokojený. Okay. Thank you for that, Manidhara Prabhu. It reminds me also, I think in about 83, when we were in London, and I'd been asked to be the temple president of the Soho Street Temple at that time by our new GBC, but it didn't fit in either. At that time I became also a feeling of depression came over me. I felt a failure. I felt like I was, whatever, not getting anywhere. And I remember Rancho Prabhu said a similar thing. He said to me, don't forget, you're trying. Krishna loves you. Krishna is always there. Others you may perceive do or don't for whatever reason, but Krishna always loves us. He's always there. I found too, when I was in sometimes depressive situations, that although it's external in one sense, but I had this kind of, I guess everybody has, Can I translate certain type something? Oh, sorry. I keep forgetting. Maharaj říká, že mu to připomíná rok 1983, kdy That was a lot. GBC, aby se stal temple prezidentem v Soho Street a že on sám se taky cítil docela jako klesající na mysli a že to nikam nevede a že to nemá cenu a Rancho Prabhu
mu na to řekl podobnou věc, že ale Krišna tě pořád má rád a Krišna vidí, co děláš, tak říká vždycky, když bychom měli sklony k depresi, tak si můžeme připomenout, Krišna je tady pořád s námi a vždycky nás má rád. I think you could practically translate a whole lecture at the end. Huh? A very good memory. Incredible. Something. And I almost forgot where we were. Where were we? Krishna is there always. Oh, yeah. And I tell you one thing which, and I can't say this is not necessarily a transcendental approach, but one thing which really helped in my life was there are certain things which I felt were appreciated by others. Možná to není úplně transcendentální přístup, ale co mě v životě pomohlo, že některé věci oceňují druzí. Something which you may be relatively good at. Že na nás oceňují It might be čem jsme cooking, relativně dobří, třeba jako kuchaři, it might be cleaning, it might be uklízení, whatever it may be, service, something. nějaká služba. And I focused on that. I wasn't in a good shape to do Sankirtan or manage any longer or cook even. Didn't feel my consciousness I didn't feel right. Takže já jsem nebyl v dobrém stavu, abych manažoval, dělal sankirtan, dokonce ani vařit. Krishna was very kind. Krishna je velice laskavý. You know, he could see that I was a hopeless case, so he gave me a chance. Takže on mě takhle dal příležitost. And everywhere I went, I had this opportunity to do something which I had a little knack, a little bit of, Maharaj will perhaps remember that. I had a little knack about dealing with money. Knack. Ability. Okay. Že Maharaj si možná vzpomene, že já jsem nějakým způsobem ještě pořád měl schopnost nakládat s penězi, kamkoliv And jsem you know, přijel. when you get a temple out of debt, you are appreciated. Whatever your consciousness is. Tak potom, ať jsme v It's jakémkoliv easily measurable. Something which is measurable. ať jsme v jakémkoliv stavu vědomí, ale pomůžeme May not be chrámu transcendental, dostat se z dluhu. but tak it's to very vždycky encouraging. Vždycky it was to to me. někdo ocení a je to And povzbudí. someone says, "Thank you, Prabhu." Takže mě řekli, děkujeme, Prabhu. Let's think about that to encourage other devotees. You don't always know what's going inside someone's hearts. Takže je důležité povzbuzovat to dané. Nevíme vždycky, co se děje v čím srdci. And this facilitating, and we don't want to go overboard there, but facilitating devotees being able to honestly reveal their hearts in confidence is an important part of relationships in Krishna consciousness. Povzbuzovat to dané, aby taky důvěrně vyjevili svou mysl, je důležitý krok, důležitá součást našeho rozvoje vědomí. As Manidhara Prabhu said earlier on there, that, when you said about being a little emotional or feelings, there's no place for this. Nonsense, Maya. But, huh? Yeah, I know. But it wasn't quite so black and white, but it wasn't much different anywhere, to be honest. Jak říkal Manidhara Prabhu, že na začátku v Německu Maybe different ways. You kind of, cítíš tady, to je nesmysl, to je you just didn't get any response, or Ale Maharaj říká, to tak bylo skoro všude, že it has its part to play in helping us not to get caught in a blind well or an internal darkness and afraid to reveal our hearts to others. Fear. Takže to má svoje místo, ale abychom se nechytili v nějaké té vnitřní temnotě a báli se vyjevovat mysl druhým. And we sometimes start, condemning ourselves as failures and this and that. Někdy se proklínáme sami sebe, jak jsme neúspěšní. We're the most fortunate people in the universe being able to come in contact with Prabhupada and Krishna consciousness movement. You're not a failure. My jsme nejpožehnanější bytosti ve vesmíru, že jsme přišli do styku se Šrilou Prabhupádou a hnutím pro vědomí Krišny, tak nejsme neúspěšní. Maybe we could do better, but we're not a failure. Mohli bychom sice dělat něco líp, ale nejsme Is neúspěšní. it a failure that you've come in contact with Srila Prabhupada in the holy name? To je nějaký neúspěch, že jste ve styku se Šrilou Prabhupádou svatým jménem. We can improve. Není to, no doubt, but it's not a failure. Tak to je jasné, look at the positive things. Že to není neúspěch, ale podívejte se na to pozitivně. So, I'll tell you frankly, I just absorbed myself at different times in activities which did automatically, without even asking it, bring about a little bit of feeling of confidence. Jakože jsem někdy přišel do
spojení s činnostmi, kdy bylo potřeba nějakou důvěrnost vyjevit. Yeah, something like that. Bringing confidence to me. Našel jsem se v činnostech zaměstnán, které vlastně vzbuzovaly důvěru v sebe. Another amazing experience was when I was saying about everyone's got a little something. We don't sometimes know. Krishna can do anything within our hearts and reveal things we never even knew were there. A někdy můžeme dělat něco, aniž bychom to věděli, uměli, ale Krishna nám může vyjevit v srdci věci, o kterých jsme nevěděli, že tam jsou. I was really shy and I have a lot of kind of like fears of certain devotees whose nature and behavior is so kind of like, what would we say, heavy? No, that's not the exact word, but like that, they're kind of like, they make you feel like, you're wrong at every step. Já jsem takový přirozeně stydlivý a někdy jsem měl hrůzu z těch oddaných, kteří jsou jako takový dominantní a připadalo, že každým krok můj je špatně. Krishna very kindly, right about 90s, somewhere in the 90s, I was in Malaysia, somehow or another, he inspired me to get involved in drama. A Krishna byl laskavý, v 90. letech jsem byl v Malajsii a Krishna mě zapojil do divadelních představení. Last thing on my mind. Poslední, co by mě napadlo. Always try to avoid it, forced sometimes, but toho jsem se vždycky snažil vyhnout, někdy mě k tomu on the nutili. stage. Na pódium, mami. And anyway, some or other it happened, and it had a dramatic effect on so many areas of fear or relationships and so on and so forth. By sharing the truth, by sharing the Bhagavatam with others in a way which was somehow or another was enlivening. Takže prostě jsem se nějakým způsobem k tomu dostal a najednou to mělo dramatický účinky na moju sebedůvěru a na ty strachy, kdy najednou sdílet Šrimad Bhagavatam způsobem, který druzí mohli ocenit. Even persons I would turn the other way if I saw them coming sometimes. Někdy osoby, kterým bych se radši vyhnul, were sitting there. Tak tam seděli. Prabhu, you should do this in our temple. You should come here and do this, do this. It was a reciprocation. Being yourself in that sense. Giving your heart like this. And offering it. And it's amazing how everyone's got this. Everyone wants this. We want to have this relationship. We want to get free of our barriers. Najednou říkali, Prabhu, s tím bys měl přijet i do našeho chrámu a měl bys to předvést tam. A takhle, když člověk dá sám sebe a dává, tak ho to zbaví těch bariér vnitřních. And naturally you just want to do it more and more and more because it's pleasing others. A dává to potěšení a přirozeně to chceme dělat víc a víc. Others may say what they like, but this is what we're here for, to give our lives and just offer whatever Krishna gives us. Takže proto tady jsme, abychom dali své životy a cokoliv nám Krishna dal. There's no room for mentling out, so to speak, or wallowing in one's own sorrows anymore. You don't need to. Že tady není prostor pro to nějak jenom absorb ourselves in the positivity. Okay. I mean, those who are engaged in Srila Prabhupada's mission will be so nicely taken care of Krishna directly. Že ti, kdo jsou zaměstnaní v misi Šrily Prabhupády, tak o ty se Krishna velice pěkně osobně postará. Is full of this. Sankirtan je toho plný. Every Sankirtan devotee can tell so many stories. A každý Sankirtanový oddaný může říct mnoho příběhů. How Krishna on the spot can correct you and guide you. Jak na místě Krishna může napravit a dát vedení. Remember once standing on a corner, exhausted, spaced out in a German town, trying to get myself motivated to distribute a book. Jsem stál v Německu na nějakém rohu úplně bez inspirace a frustrovaný a snažil jsem se motivovat se k tomu, abych někomu nabídnul knížku. From nowhere comes a big German. A z odnikud se vynoří obrovský Němec. From behind. Ze zadu. And he just slaps me on the back, full power. A plácne mě plnou silou dozad. Looks at me in the face and goes, keep on going! And then disappears. Podívá se mě do tváře a řekne, jenom s tím pokračuj, a zase zmizel. I got so upset, I said, what is this fat guy trying to tell me? Tak jsem z toho, co mě to ten tlusťoch chtěl říct.
Then I start to laugh. A začal jsem se smát. He's right. A teď má pravdu. Next day I felt very confident. A druhý den už jsem se cítil stood hodně in a corner. sebedůvěry. I felt great. A cítil jsem se skvěle. There was nobody there. Jdeme dál. A nikdo tam nebyl. But I knew they are coming. Ale já jsem věděl, oni přijdou. So I got my box ready and I had my rounds chanted. I was thinking, yeah, this is it. Takže jsem měl kola hotová, knížky připravené, říkal jsem, And to je out of ono. that park nearby on the other side of the street A tam z parku na druhé straně ulice came a little dog. přišel malý pes, Just such so small dog. takovýhle malinký. He came to me, Přišel ke mně, lifted up his leg and urinated on my leg. zvednul nohu a počural mě nohy. And I stood there with this, was going, where is this dog coming from? A já jsem tam stál na stražení. There are so many bushes here to urinate on and he urinates on me. Co ten pes tady dělal, co mohl vyčurat na tolik keřů a ne na mě. I was thinking, Krishna has really humor. Tak jsem si říkal, no, Krishna má smysl pro humor. He's in the heart of everybody, On je even a v- dog. On je v srdci každého toho psa. And he inspired him. Go and tell him, the great Sankirtan hero. A řekl mu, jen mu to ukaž tomu velkému Sankirtanovému hrdinovi. The dog just urinated on me, look at me like, and he left. Takže mě počural, podíval se na mě a šel pryč. So Krishna can teach you on every step. Takže Krishna vás může učit na každém kroku. This is so wonderful. If you are connected to Prabhupada's mission. Takže je to úžasné, když jste spojení s Prabhupádovou misí. There are so many stories. Takže to byla jen taková historka. Okay, it's time for arati now. Čas na árati.